Podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák. Natáčíme epizodu číslo 76 a od mikrofonu vás zdraví Aleš Seifert a Martin Dědek. Úvodem děkujeme také společnosti Nutrend. Teď k Tysonu Furymu bude krátká menší soutěž a uvidíme, jestli ji dáme tady na YouTube nebo jestli ji dáme na Instač. To se ještě rozhodneme a když tak vytočíme výherce tady. Příští díl. Přesně tak. Nebudeme zdržovat a jdeme se podívat, co se událo. Nejdřív se podíváme do Altrinchamu, kde v pátek večer nastoupil Vasil Ducár proti britské hvězdičce Petu Brownovi. Tak Martine, jak jsi to viděl? Hele, tak jako já se budu furt opakovat, ale Vasil je přesně ten případ, kdy jsi jako fanoušek českého boxu prostě hrdý. Ten frajer jede vždycky ven, jede se pobít, jede tam nechat všechno. Několikrát byl v počítání, vždycky vstal, chtěl pokračovat dál. Jasně prohrával na body, protože Pat Brown ho poslal do toho počítání. Ale i tak prostě měl pár hezkých momentů, kdy třeba v tom 7. kole vystřelil chránit zuby toho Peta Browna. Rval se do poslední chvíle a trošku mě mrzelo, že se to ukončilo, protože Vasil, podle mě to je přesně ta jeho hra, ty poslední kola, zatopit těm soupeřům. Viděli jsme to u Jordana Thompsona, který ho pak nakouřil vlastně v tom posledním 10. kole a byl kousek od ukončení, takže já si myslím, že rozhodčí moc dobře věděl a snažil se to Petu Brownovi trošku usnadnit, protože ten podle mě začal už lehce šlapat vodu. No. Naprostý souhlas, jako samozřejmě my jsme tady vedli nějakou debatu, my u nás na WhatsAppu, fanoušci u nás na sockách, na Facebooku, na Instagramu a samozřejmě k tomu se vyjádřil i třeba Lukáš Konečný a vyjádřil se i Pavel Hynek, jako pro mě to zastavení bylo trošku přitažený, ale ne v kontextu toho zápasu. To jako kdybychom viděli tohle standardní britský ukončení. Ale zápas předtím byl zápas Krolla versus Brady, kde Krollu nechali. Brady ho poslal 3krát na zem v jednom kole, ale těžkých downů. Pak bylo kolo pauza a pak byl další těžký down. A ten Krolla se z toho stejně ze všeho zvedl. A vlastně pak úplně spektakulárním KO ukončil toho Bradyho. A to nechali běžet, samozřejmě chápeme, je to kůň matchroomu, Eddie do něj má nainvestovaný peníze a mysleli si, že ten zápas bude o mnoho snazší. Byl to pro Krollu úplně procházka peklem. Tak v kontextu toho rozhodování přece další zápas nemůžeš ukončit tady tímhletím způsobem. Kor, když to ukončili 2:58, to znamená 2 vteřiny před koncem 8. kola, kdyby Vasil dostal další minutu. Já neříkám, že byl úplně v nejlepší formě nebo v nejlepším stavu, ale rozhodně v kontextu toho zápasu předtím byl úplně v pohodě. Mohli ho takhle nechat přežít to kolo, pauzu a vidělo by se v tom 9. a při dalším počítání by ho určitě zastavili, ale je taky otázka, jestli by to počítání nepřišlo na druhé straně, protože chviličku předtím, než počítal po třetí Vasila, tak Vasil trefil fakt jako monstrózní zvedák. Brownovi lítala hlava nejenom z té přední, ale z toho zvedáku mu ulítla hlava opravdu hodně dozadu. A můžeme se jenom dohadovat. A to je jediné, co mě na tom zápase vadilo, jinak samozřejmě velká škoda, že se to nedoboxovalo na body, protože Vasil má vždycky ty kola 9-10 jako extrémně silný, viděli bychom. Jeho manželka s tím taky nesouhlasila, hned vydali takový to reelsko, super, i jako pro Vasila je tohleto jako skvělá podpora. Zároveň my jsme si psali, že neměl svý obvyklý trenéry, neměl tam Mickey Vanchuru, protože už myslím, že v gymu Spable netrénuje, ale nebyl tam ani Karvacky, i toho jsem se ptal a bohužel byl nějaký trable s vízama, který on nedostal, to znamená, že musel zaskakovat a zaskakoval tam trenér Kaiser. Nic proti, ale samozřejmě jeho fokus není úplně ten box, tak. Hele, přesně tak. Je to, co jsem vám psal víceméně na skupinu. Kdyby se Vasil nemenoval Ducár, ale jmenoval se Krolla, tak dostane všechnu možnost světa to prostě otočit
a nechali by ten souboj jako pokračovat, ale já si myslím, že i hodně britských fanoušků, co jsem četl komentáře pod tím jejich sestřihem na YouTube, tak oceňovali Vasila za tu tvrdost, že se rval a to je, myslím si, že to nejvíc, co prostě můžeš jako udělat. To je vždycky to, co jako očekáváme. Nikdy jako neočekáváme, že takovýhle kor v Anglii, kde jsou schopní tě prostě zaříznout, tak vždycky očekáváme, že tam ti naši borci udělají reklamu boxu a to je, Vasil to dělá vždycky a pokaždý. Takže... Absolutně a myslím si, že zanedlouho dostane další zajímavou nabídku a britské ostrovy jsou mu souzený prostě. OK, no a my půjdeme dál na britských ostrovech, přesuneme se tentokrát do londýnské O2 arény a podíváme se na souboj dvou důchodců. Derek Chisora se loučil, jeho loučení mělo takovou hořkou pachuť a proti němu stál Deontay Wilder, který si odváží vítězný věnec a příslib asi na další zápas. Je to tak? No, vypadalo to tak po souboji, když si tam řekl o Anthonyho Joshu. Já si myslím, že pro Anthonyho je to jako skvělý fight před tím, než půjde s Tysonem Furym, protože umytýho Wildera si prostě vychutná, rozboxuje se, dostane to sebevědomí a dá to další jiskru tomu souboji s Furym, ale kamaráde, mě krvácely oči. To opravdu, to byli dva úplně vymytý důchodci šmatlaví, co neměli kardio po prvním kole, to bylo jako katastrofální rozhodčí, který tomu Chisorovi pomáhal, jak se dalo. Jakože když už ho Wilder dostal do downu, tak mu pro jistotu strhl bod, aby náhodou se nestalo, že by mohl vyhrát na body. Ale upřímně si řekněme, ten Chisora mohl prohrát už v prvním kole, kdy tam jeho roh při té rvačce na těch provazech skočil a borec to šel prostě vyřešit. Jako tento, že, ale ty nemáš v tom ringu co dělat, to je na diskvalifikaci. A druhá diskvalifikace měla přijít, myslím si, že v tom 8. nebo v 11. kole, kdy Chisora propadl těma provazama a ten jeho roho tam nastrkal takhle zpátky. Ty na něho nesmíš ani šáhnout, pro boha svatýho. Takže už tady mohl ten souboj definitivně skončit a to si nedovedu představit, co by se stalo, kdyby ten rozhodčí v tom prvním kole řekl tak a ven a diskvalifikace a končíme tady ten cirkus, tuhle zábavu a jdeme domů. To by ho tam tahala, sežrala. Já vůbec tohle nechci komentovat, jsem se to tady snažil najít. No já tady pustím aspoň tady ty overhandy, ty haymakery jeho, ty tam prostě se psaly, ale zároveň tady ho ten Wilder znovu chytil a těma krátkýma takýma polohákama, kladivama ho tam nahulil a samozřejmě tady jsme zase v tom roztrčení a bylo to celý jako neskutečně jako zábavný. Tady je vidět ten moment, kdy ho strká vlastně ten jeho roh zpátky. Co na to říct? Prostě byl to barfight jak blázen, to si jako budeme povídat a musím říct, že vlastně jsem neměl žádný očekávání, neskutečně jsem se u toho zápasu pobavil, i jsem se jako posmál, protože jak se říká, fakt jako Wilder je úplně umytej, ten jako, vem si, že proti němu stál borec, který je mu 2,40, 50. zápas a jde jenom v přímce, jako minimum úhybu a on ho nedokáže tou svojí pověstnou zadní trefit a když ho trefí úplně na čisto, kdyby jinak jako dávno vypínal, tak prostě to ani s tím Chisorou už nic neudělá. To znamená pro Anthony Joshua ideální matchup. Nehledě na to, že když byl Joshua mladší, tak se říká, že v té své skřínce, v té tělocvičně měl ten plakát Dereka Chisory jako svého idolu, tak já si myslím, že prostě vzít ten zápas je snad i jeho jako povinnost a Wildera bude čekat ještě jedna cesta. Nemyslím si, že tímhletím zápasem se mu jako ty skills vylepšily, je pořád stejně topornej, má slabou pohybovou stránku, vlastně si zacouvá do toho rohu a snaží se tam trefit tu svoji zadní pravou, kterou má někde u prsou. Kredit já mu vždycky dávám. Brada, neuvěřitelný. Jako on snese fakt jako nesmysl. A to, jak má limitovaný ty skills, tak ve své kariéře dosáhl neskutečných výšin a za to si ho prostě jako vždycky budu cenit. Prostě na to, co on vlastně v tom boxu jako umí, tak prostě dosáhl neskutečného. Hele, je to tak,
Chisoru jsme viděli, že bude odcházet do západu slunce s pásem a Five Guys burgerem v ruce. Já si myslím, že do západu slunce odchází jeho poslední mozková buňka s burgerem Five Guys v ruce. A já si myslím, že by ideálně, jako, já nechci Wildera nějak jako podceňovat, je to přesně to, co jste říkali už v tom preview vlastně před týdnem, že ta jeho síla byla daná tou rychlostí, tím švihem a hlavně těma nohama. On se do toho úderu mohl jako položit, opřít, ale ty nohy jsou definitivně pryč a proto už tam není ta síla. A já si myslím, nebo rád bych to jako viděl, že se chytnou oba dva za ruce a půjdou spolu do toho důchodu, ale to se nestane a pravděpodobně jako fajn, čekali jsme na ten souboj Wilder AJ 10 let, tak se ho dočkáme, tak jak jsme se dočkali Floyd a Manny, ale je to prostě pozdě. Je to tak a jenom ještě na závěr, on vlastně, Chisora udělal přesně to, co Wilderovi nechutná, prostě celý zápas do něj tlačil a on vlastně nemá tu možnost se zapřít, natajmovat si to a trefit a prostě tady kredit, jen Chisora v tom svém věku s těma kilama, kterých měl skoro 120, tyjo, prostě nejtěžší v kariéře, do něj tlačil. Jako kredit mu bez poslední mozkový buňky už je a sám řekl, že jako enough a opravdu to byl jeho poslední zápas. Doufám, že už se nenechá přemluvit žádný další. Žena mu to zakázala. On se ptal v ringu, oni tam měli ten rozhovor, dávali mu ten vlastně pás, kde měl těch 50 profesionálních soubojů a ptali se ho, že jestli to je opravdu poslední souboj a on se otočil na ženu a ptal se a on říká, jo, poslední, určitě. Na té kartě vlastně bylo víc zápasů, ale jediný, který jako stojí za to, myslím, že bylo pěkný ukončení toho Bentleyho, to bylo takový nečekaný, ale zároveň teda výborný statement v křížové váze poslal Weidl Riley. Ten borec po tom, jak vypinkal Shavona Clarka, tak teďka to byl jako statement jak blázen. Mateusz Masternak si absolutně nečuchnul, můžeme říkat jako roky a tak dále, ale tohle byl statement a myslím si, že se můžeme těšit na velmi zajímavý zápasy těch britských borců v křížové váze, protože tohle bylo super. Hele, přesně tak, Riley ukázal skvělý pohyb na nohách, skvělý pohyb tělem i hlavou, brutální rychlost, brutální timing, vlastně tomu Masternakovi nedal vůbec žádnou šanci, úplně ho vymazal z toho ringu a to Masternak je opravdu jako tvrdý zmetek, jakože neuvěřitelně tvrdý frajer, který to nedal žádnému světovému šampionovi zadarmo. A jestli chceš pomýšlet na světový pásy, tak musíš porazit tady tohohle borce, protože všichni, kdo se utkali s Mateuszem Masternakem, tak se stali světovýma šampionama a vydala Rileyho to podle mě čeká taky. Je tam teďka aktuálně volný pás IBF, který sebrali Joeu Opetaiovi díky Straidovi, Daneovi a Zufě. A já si myslím, že dává velký smysl britský derby s Billemem Smithem. Naprostý souhlas. Jinak ještě k tomu Bentleymu, tam šlo vlastně o interim pass WBO, protože Johnny Beck je teďka aktuálně po dopingovém skandálu suspendovaný, pás mu zůstal a vlastně teďka dostal roční stopku, takže se bude čekat, až bude moct boxovat a pravděpodobně Denzel Bentley bude další jeho soupeř. OK. No a pojďme se přesunout v Londýně do Kensingtonu a tam nás čekal první MVP 01 event ženského boxu. Myslím, že jako pro ženský box zase jako posun o levely nahoru. Headlinerkou byla Caroline Dubois, která vyboxovala Terry Harper, je to tak, ne? A v 6. kole ji poslala do downu, potom jednoznačně na body a na závěr si řekla o Alici Baumgartner, což bude příští matchup. A myslím si, že to bude hodně zajímavý, ale nevím, jestli bude v Británii, možná to bude spíš Amerika, ale uvidíme. No ale nás zajímal jiný zápas, kdy Chantal Cameron šla s Michalou Kotáskovou, šli 10x3 minuty, viděli jsme všech 10 minut. Musím říct, že kredit oběma holkám, víc to asi sedělo jako
Cameron byla taková jako kompaktnější, silnější. Míša tam, i když jsem si s ním psal, jak jsem říkal, že ten začátek nebyl úplně super, ty první 4 kola jí vlastně jako neseděly, bylo tam hrozně moc ještě jako věcí, řekl bych, z toho amatérského boxu, ale pak se jako taky dostala do nějaký flow, zkrátila vzdálenost a začala vracet. A vlastně z toho zápasu, když se pak podíváš na ty punch stats, tak já jsem byl překvapený, byli úplně vyrovnaný. Samozřejmě Míše chyběla ta tvrdost a síla, ale jinak jako natrefovala Cameron hodně dobře, akorát prostě tam není pořád ta síla a uvidíme, jestli se to třeba v budoucnu posune. No a Chantal Cameron, skvělý výkon, ty první 4-5 kol, jako ty seděly úplně krásně, pomalu zavírala, snažila se zavírat Míšu a hlavně trefovala, jako ať ten levej hák nebo zadní rovnou, prostě uměla to natrefovat. Ale zase kredit jako Míše za srdce, nasazení, kardio 10x3 minuty a myslím si, že na konci byla lepší s tím kardiem, než byla Cameron a určitě si řekla o nějaký zajímavý další zápas na dalším eventu MVP. 100% tam úplně stejný pocit jako z Vasila, šla tam, porvala se, víceméně boxovala do poslední chvíle, kdy ta druhá půlka byla jednoznačně lepší než ta první a pořád vydržela vlastně 10 kol s frajerkou, která jako jediná porazila legendární Katie Taylor a to je absolutně neuvěřitelný. Jako první evropská boxerka si mohla zaboxovat vlastně 3-minutový kola a odboxovala to skvěle. Byť ne s vítězným koncem, tak ale se skvělou reklamou sebe sama a se skvělou reklamou českého boxu, takže určitě dostane šanci na MVP a to je přesně ta platforma. Můžeme si o Jakeu Paulovi myslet, co chceš, ale ten gala večer byl skvělej. Produkčně skvělej, fightama skvělej a pro ten ženský box tohle je absolutní vrchol. A super, jako streamovalo se to na platformě na XQ, bylo to volně dostupné, mohl ses na to dívat, jak chtěl a bylo to super. Ještě musím doupravit nejenom českého, ale i rakouského boxu, protože jako Míša Kotásková dostával velký support, protože dlouhodobě žije v Rakousku, ale věnovalo se tomu ORF a další jako platformy v Rakousku a fakt si toho cenili, což je strašná škoda, protože v Česku se samozřejmě vůbec o tomhle zápase a o tom, co Míša dokázala a v jakém zápase se objevila v hlavních jako mediálních domech ani nezmínili, na to, jako aby tomu věnovali víc času. Druhá česká boxerka prohrála na body, čili Johanna Raimond prohrála s velmi zkušenou amatérkou, ale pro boxu samozřejmě začátečnící Gemou Richardson. Já jsem ten zápas bohužel neviděl, protože vlastně on se nevysílal jako na tom Xku a třeba úplně na začátku a ještě jsem ho nedohledal, takže nemůžu ani popsat, jak jako vypadal. Hele, těžko říct, protože ani na těch vlastně streamech různých televizí prostě ten souboj nebyl. Tam byl začátek v 6 a ten souboj ještě myslím s dalšíma 2 chlapskýma se boxoval úplně jako bez jakýhokoliv vysílání, nikde jsem to nedohledal, takže těžko říct, ale zase šla s extrémně zkušenou holkou, která bude zřejmě další britskou hvězdičkou a boxovala do poslední chvíle, takže skvělý. Prostě jako super. Takže tleskáme a myslím si, že jako určitě to nebyly pro obě dvě poslední zápasy na MVP. Ale ještě, co bych rád řekl, tak paní Irma dojela do města, kamaráde, 44 let, Mexičanka, dostala Emu Dolen, říkal jsem si před soubojem, říkám, ty chudák paní, prostě 44 let a prostě ju tam dovezou odevzdat pás, protože ona byla šampionkou IBF supermuší váhy a stále jí je, protože to, co udělala s Emou Dolen, kolikrát ju poslala do počítání, myslím si, že ju vyřídila ve 3 kolech, absolutně neuvěřitelný ve 44 letech, jako paní Irma, respekt. Absolutní. Tak a nyní se nacházíme již v preview a to máme dnes věnované jednomu velkému eventu a samozřejmě také se podíváme na Jirku Procházku, kterého čeká zápas v Miami a pak se podíváme na 2 další zápasy, které proběhnou během týdne. No a nemůžeme jít nikam jinam než
londýnského Tottenhamu a na místním stadioně Tottenham Hotspur se uděje event Ring, který samozřejmě nám představí navrátivšího Tysona Furyho a jemu dobře vybraného soupeře na míru Arslanbeka Mahmudova jako headlinery. Hele, bude to na Netflixu, takže ohromná reklama zase boxu, jak to většinou bývá. Ten Netflix, to je prostě parádní platforma v tom, že se to dostane fakt k milionům lidí. Tottenham Stadium, v prodeji bylo 67 000 lístků, když jsem si před víkendem dělal nějaký poznámky, tak chybělo 5 000 do vyprodání, což si myslím, že do víkendu určitě stihnou, takže bude úplně vyprodáno. Tyson Fury se vrací po 2 porážkách od Alexandra Usyka, skoro rok a půl trvajícím důchodu, jak už to bývá. Tyson Fury se uvádí do důchodu a zase z něho odchází celkem pravidelně. Mahmudov se minulým roce oklepal z 2 tvrdých porážek od Kabayela, Vianela a v prvním kole smetl vlastně Ricardo Browna a na body udolal Davea Allena, takže rozhodně zajímavý souboj. Mahmudov je hrozivě vypadající zvíře s brutální knockoutovou sílou. Kamaráde, tohodle frajera, kdybych potkal v noci v lese, tak se zakousnu do stromů a dělám suchou větev, protože to je neuvěřitelný zvíře. Je velký, hrozivý, má sílu, ale má tam přesně ty mezery, kde má Tyson Fury vlastně ty silné stránky. Má špatnou rovnováhu, má mezery v defenzivě, má strašně pomalý nohy, je předvídatelný, strojový, je náchylný ke konkrétním úderům, zejména jako levej hák z kontru. Můžeme si vzpomenout, vlastně hodně trpí na spotky, kdy vlastně, když si vzpomeneme na druhý souboj Tysona Furyho s Deontayem Wilderem, tak na spodek vlastně poslal Wildera taky do počítání. A zvedáky, je extrémně náchylný na zvedáky, Dave Allen trefoval nesmysl těch zvedáků. A zase můžeme si vzpomenout na Tysona Furyho a Dilliana Whitea, kdy vlastně Tyson Fury ukončil tím zvedákem Dilliana Whitea. Kombinace přední, zadní, Mach má, tohle je příklad souboje s Vianelem, kdy Mach se vlastně, on uhýbá na pravou stranu, tím si odkrývá vlastně tu stranu, kam většinou chodí ta zadní a díky tomu mu Vianelo prakticky zavřel to celý oko, tam měl tenisák na tom oku. A to je zase je to silná stránka Tysona Furyho. Zdvojený jab, tvrdá zadní, to je vlastně to, čím mlátil Deontay Wildera v posledních 2 soubojích, takže má šanci Mahmudov vůbec vyhrát podle tebe? Hele, já bych si šel vsadit, že Tyson Fury ho udělá před limitem. Jediná možnost, jak by mohl Mahmudov vyhrát, je, že Tyson Fury zestárl. Víš co, jako my vůbec nevíme, jak jako v tom zápase bude vypadat. A on mívá ty křivky různý. Po dobrých výkonech přichází ty špatný. A teď nevíme vůbec, jak bude vypadat. Takže vybraný soupeř na míru. Já jako s tímhle soupeřem nemám vůbec žádný problém, protože on je fakt veliký. Hele, taky je pořád v nějakým zápasovém tempu. A Fury mu tohle chybí. Umí klinčovat, je obrovský. A co si budeme povídat? Tu ránu má. A co víme teďka o Tysonu Furymu? Já očekávám, že se vrátí, že bude skvělej, že bude mít ty ruce dole, budou tam opičky, trefí ty jaby, pár úhybů a pak tam trefí ten zvedák. A tím jsem si jako jistý, že ten trefí a Mahmudovi to nebude chutnat. Ale co když se vrátí úplně jiný Tyson Fury, který mu to nebude chutnat? A nedej bože, že Mahmudov vyhraje. To si neumí, musel by ho utlout nějakým způsobem. Jako dávám tomu 5%. Ale stát se to může, protože fakt jako teď nevíme, jak jako z tréninkových videí tam budeš vypadat vždycky skvěle a ta shape bude úplně nádherná, ale nevím, jako nevidím tam moc prostoru pro překvapení pro Mahmudova. Vidím to naopak, jako vidím to někde v kolech 5-9, že ho utluče a ty spotky mu natrefuje. A pak mě zajímá, co bude dál, jako kdo bude teda, bude to Kabayel, bude to AJ, nebo kdo to bude, jo? Protože to by mě zajímalo, pokud podá Fury dobrý výkon.
Hele, přesně jak říkáš, Fury roka půl nestál v ringu, takže nějaká rest tam určitě bude. Je mu, myslím, už 37 let, takže nejmladší už určitě není. Otázka, v jaký se vrátí formě. Navíc Fury má extrémní tendence podceňovat tyhle ty soupeře. Viděli jsme to s Francisem, kdy to extrémně podcenil. Viděli jsme to s Otto Wallinem, kde to extrémně podcenil. Takže podcenit to s Cunninghamem to podcenil, že jo, byl to malej křížový borec a posadil ho na prdel. Navíc ta brada Tysona Furyho taky už jako něco zažila. Poslal ho do počítání Usyk, poslal ho do počítání Wilder, Ngannou, Cunningham, dokonce v začátcích kariéry Nevin Pajkič ho poslal na prdel, takže co se stane, jakože Mach má jedinou šanci, vletět tam jak prase do kukuřice a snažit se to trefit čím dřív, tím líp. Já si myslím, že Tyson Fury bude určitě, jak jsi říkal, že bys sadil na Tysona Furyho před limitem, já budu sázet, pokud bude možnost, že to bude delší jak 7 kol, protože Tyson Fury ze začátku vždycky dělá opičky, bude se potřebovat rozboxovat, bude se potřebovat dostat do toho tempa po tak dlouhý pauze, takže určitě ty první kola se nepožene do ničeho extrémního. Myslím si, že Mahmudova si dokáže pohlídat, ale ve chvíli, kdy Mahmudov trefí bradu, tak si myslím, že bude hodně nedobře. A nemyslím si, že Mahmudov bude ten typ borce, on má ten zabijácký instinkt. Takže když to trefí, tak ho nenechá vrátit do souboje jako Francis. Takže určitě tam jako nějaká šance je, uvidíme přesně, jak říkáš, jakýho Furyho dostaneme. Dost dobře to může podcenit a dost dobře to nemusí dopadnout špatně. Já si osobně myslím, že Mahmudova ukončí v druhé půlce toho souboje někdy kolem 9. 10. kola. Bude si chtít zaboxovat, bude to chtít trošku protáhnout, takže já jsem viděl někde v zahraničních sázkovkách, že tam myslím kurz 2,5, 2,6, 2,7, tak nějak, že to bude přes 7,5 kola, takže tam půjdou moje peníze určitě. 100%. No a pojďme na další zápas, protože tam jediný, který nás ještě zajímá a není z těžké váhy, samozřejmě je Conor Benn versus Regis Prograis. Za tenhle zápas inkasuje Conor Benn $15 milionů. Když se našel někdo, kdo mu je chtěl dát, já se nedivím Conorovi vůbec, že to podepsal, není limitovaný ničím, má jednozápasový kontrakt od Zuffa Boxing a dostane za to $15 milionů nebo liber, to je jedno. A prostě zaboxuje si doma na Tottenham Hotspur Stadium. Co víc si přát, má na to nezapomenutelné vzpomínky, 1 prohra, 1 skvělá výhra, tak proč si to tam nedat před zaplněným stadionem. A jestliže Wilder je umytej, tak Regis Prograis, a to jsem byl vždycky jeho fanoušek, ten je úplně někde, to je prostě úplně zbytečný zápas a garantuju tady, jako tady půjde, jestli tam bude ta sázka někde před limitem, alespoň nějak 1,8, tak jako to dát, protože tohle Regis Prograis nedoboxuje. Byť měl skvělý kdysi války s Ramirezem a s tím skotským, s Joshem Taylorem, tak dneska je úplně někde jinde. Zároveň jdou ve váze 150 liber, což je catchweight, protože samozřejmě Ben musí hodně zhazovat po těch zápasech s Eubankem. No a Prograis, ten už nemá, ten už jako jenom leží prostě. On byl špatný jako v té poslední 147, tam ho taky někdo vypnul. A už to jsem si ani jako nenačítal, protože Regis je úplně hotovej. A vůbec nechápu, proč ho vytáhli, zrovna jeho. To je zápas úplně k ničemu. Takže... No, Regis se v posledním souboji nakouřil Jojo Diaz, že jo, takže... Jojo Diaz. Jako... Ten tam měl chvilku kuřecí nožičky a zatancoval si, ale na zem nešel, jako, ale Jojo Diaz rozhodně není ani welter, že jo, takže tam se není o čem bavit. Regis taky není welter a Conor Benn ukázal, že dokáže být kompetitivní v té střední váze. Má ten knockoutový úder a ještě je to catchweight, 37 let mu je, pro boha, tohle je absolutní mismatch a vražda v přímém přenosu. Jako. Jde na popravu. No nicméně pojďme na další zbývající 2 těžké váhy. Justice Huni proti Fraseru Clarkovi. Na tenhle zápas se těším, protože byl sice Huni knockoutovaný od Wardleyho před rokem, ale předvedl skvělý výkon. Předvedl skvělý výkon. 10 kol si s ním vytíral prdel, než udělal jednu chybu.
jednu chybu a můžeme říkat, že Wardley jako to trefil a tomu zachránilo kariéru, dneska je šampionem, to je super, ale kolikrát budeš zachraňovat ty zápasy takhle a tohle nebylo, jako takhle nezdevastoval Wardleyho ani Fraser Clark, který byl skvělý amatér a jako dost dlouho se držel jako ta nastupující hvězdička v té britské těžké váze. A nepotrápil Wardleyho ani Joseph Parker, jak ho umyl Huny. Do chvíle, než si byl tak sebejistý, že do toho začal naskakovat a chtěl toho Wardleyho ukončit. Ale myslím, že tohle ho poučilo a dneska, a já věřím, že k té odvetě jednou dojde, tak tam bude mít Wardley 12 kol těžký bytí. Nicméně tady Clark je úplně hotovej. Viděli jsme ho s Jamie Cikevou, TKV přednedávnem. Byl rád, že nedostal v tom zápase infarkt. A teď mu hodějí Justice Hunyho? Tak to je prostě, tohle je další jako mismatch, protože Huny ho tam, ten mu možná ten infarkt způsobí. Jo, Huny je fakt skvělý boxer, je mladý, hladový, rychlej, technicky šikovný, fakt si s tím Wardleym vytíral prdel, celý souboj. A Fraser Clark, jak jsi řekl, dekorovaný amatér, bronzový olympijský medailista z Tokia, ale v profi se mu nedaří. Vlastně ten první souboj s Wardleym remizoval a v odvetě dostal tvrdý káčko, který mu zlomilo čelist a to si myslím, že mu definitivně jako zničilo kariéru, protože pak ho vybodoval TKV v celkem suchým triku a Justice Huny rozhodně není TKV. Takže podle mě... Justice. Jo, Justice Huny není TKV a podle mě tohle je snadná práce pro Hunyho a buď si ho vyboduje v klidu, nikam se nepožene, ale dovedu si i představit, že to ukončí někde na konci toho souboje v nějakým 8. 10. kole. Já si taky myslím, že ho přes spotky ho dostane, protože Fraser Clark nemá prostě kardio. No a poslední z těch těžkých vah, o kterých je právě potřeba zmínit, je Jamie Cikeva, TKV a proti němu další Brit, bývalá hvězda křížové váhy Richard Riakporhe. To bude docela zajímavý, si myslím. Hele, skvělý souboj. Fortuna vypsala na TKV, že vyhraje, myslím, kurz 2,75 a to je přesně tam, kam půjde moje sázka, protože Richard Riakporhe je bývalá křížová váha. Nabral solidně, jako formu má neskutečnou, ty ramena, ty má jak dílový koule, ale viděli jsme to, má brutální sílu, je to monstrum, ale ukázal slabiny proti Billamu Smithovi. Když nedokáže soupeře tvrdě trefit nebo se zaklinčovat, tak začíná být pod tlakem a začíná se lámat. Navíc on, i když vypadá skvěle, tak je mu 37 let a čím ten souboj bude delší, tak tím to pro něho bude horší. A TKV ukázal, že šikovnej, solidní britský level, takovej slick boxer, dokáže si tě vybodovat. Vlastně povodil si Clarka, ale i Adele vlastně vodil celou tu dobu, než ho poškodil rozhodčí, kdy zařval break a Adele je tam trefil hák, který už nedokázal rozchodit. Navíc TKV se často ukazuje v tréninkových kempech Mosese i Taumy. Takže bude podle mě skvěle připravený a kurz 2,75, jako myslím si, že Richard Riakporhe to nebude mít snadný úplně, no. Naprostý souhlas. Richard Riakporhe není silnej v hlavě a když se mu nedaří, tak se láme. A s TKVem je to prostě takovej, on i tou jako muskulaturou vypadá TKV tak jako divně, takový hruškovitý, jako, ale vlastně Clarka úplně vyždímal, jako, a on to kardio pořád měl a pořád mu ta přední nebo ten zdvojený jab mu tam chodili a dokázal trefovat. A uvidíme, co Riakporhe, když se mu nebude dařit a nenatrefuje ty údery, tak co udělá potom jako v nějakým, já nevím, 6., 7. kole, protože s tou svojí váhou nepřešel zatím novou váhou, nepřešel zatím 4 kola. Tak jako co bude dělat v 6., v 8. kole s borcem, který je zvyklý se 10, 12 kol potahat. Jako, jo? To mě zajímá. A taky samozřejmě mu ty svaly budou žrát ten kyslík, protože u něj se ta únava pak projevuje, jako jsme viděli právě s tím Billem Smithem, kde byl úplně hotový.
Ale No, přesně tak. tady mě to jako zajímá. Bude, jakože Richard Riakpor má určitě sílu a na to, aby TKV knockoutoval v prvních 4 kolech. Ale pokud si to TKV dokáže pohlídat a bude boxovat tady tu svou hnusárnu, co on vždycky umí, tak myslím si, že to bude těžký souboj a fakt 275 mě přijde krásný kurz na to se jako vydělat nějaký prachy. No. A pro Riakpora hodně dlouhý večer, ve kterým nechceš být. OK, teď si odskočíme i mimo box, protože v sobotu večer pro nás v neděli ráno někdy kolem 6 hodiny by se měl Jirka Procházka postavit o volný pás šampiona křížové váhy UFC proti Carlosi Ulbergovi. Jak tohle vidíš? No, jak to vidím. Jakože já jsem takovej jako nevím, jakože o tom Ulbergovi se mluví jakože snadná práce pro Jiřího, ale úplně bych ho nepodceňoval, protože to je to nejhorší, co se může stát, ale Jiří tu formu má prostě neskutečnou. Jak už jsme několikrát říkali, on když trénuje v tom Mexiku, tak jak to ukázal vlastně s Hillem, měl fantastickou formu, Hillovi prakticky nedal čuchnout. A já si myslím, že se ho jako dokáže pohlídat. Teďka jsem slyšel nějaký rozhovor s tím jeho kondičním trenérem. Jirka je skvěle připravený, žádný zranění nebylo, má výbornou fízu z toho Mexika, má dlouhou aklimatizaci v tom Miami, takže já si myslím, že vítězství. Já v to taky pevně věřím, protože kemp v Mexiku fakt dlouhej, jako a hodně mu to prospívá. Doufám, že se poučí naši fotbalisti, kteří mají mít base v Dallasu, ale hrajou 2 zápasy k Guadalajaře a pak v Mexico City. to je prostě jako na batoh s kamením, který si dají pak na sebe, ale uvidíme, na to jsou jiní odborníci. A pak to dopilovali někde v Brně, je dlouho už v Miami, jako myslím si, že připravený bude fakt skvěle a jak jsi říkal, no, je potřeba jenom Ulberka nepodcenit, protože ne náhodou je v tomhle zápase a jde o titul. No a Ulberg není v tomhle zápase náhodou, taky má jako pěkný win streak a jako postojář je super. Prostě Jirka si bude muset dávat pozor, hlavně na takovou tu klasiku levej hák, jako který mu tam vždycky procházel od Pereiry. Myslím si, že Ulberg určitě bude vědět, co na Jirku jde a co na něj píše, ale to se necháme překvapit. Takže v neděli ráno já doufám, že budeme mít Jirka podruhý šampionem UFC křížový váze a bude směřovat k nějakému zápasu s Ankalájevem, což si myslím, že je další level. Asi zřejmě, jo, i když teda Ankalájev, to je pro mě strašně nepříjemný frajer tím svým stylem, jako pro Jiřího asi to nejhorší, co v té divizi jako může být, takže byl bych velice rád, kdyby UFC vyhodila Ankalájeva pryč úplně a byla by tam čistý vzduch, protože on je to i strašně nepříjemný frajer, jako všichni, co jako o něm vždycky něco říkali, tak když se s ním potkali, tak strašně jako nepříjemný kořeň. A tak to jsou všichni tady ti z toho v Kavkazu, takže... OK, a pojďme do boxu, tady už máme před sebou pouze 3 zápasy, které ve zkratce zmíníme. Japonský event Nasukawa versus Estrada. Nasukawa vlastně na konci minulého roku konečně dostal titulovou šanci, ale bohužel ji nevyužil, protože Takuma Inoue ho úplně jednoznačně přejel na body, ale pořád si myslím, že to je velký talent, který mu ta prohra může jenom pomoct. Navíc Estrada je jedno z největších jmen, ale už je tak trošku za zenitem. Půjde váhu, ve který vlastně nemá co dělat. A byť porazil jména jako je Quadras, Vangek, Chocolatito, tak v 35 letech už se fakt blíží na konec té kariéry a překvapilo mě na Fortuně, že kurz na Nasukawu je 2,2 a tam si myslím, že to stojí za to zkusit, protože doma v Japonsku si myslím, že Nasukawa si spraví chuť po tom, co vyhořel s Inouem. Naprosto jako souhlas, protože Nasukawa je fakt jako talentovaný borec, Estrada za sebou desítky válek, fakt jako válek, jako v této divizi, kde 1000 úderů vyhozených za zápas není žádný problém a to se na tobě propíše. Nasukawa si musel
srovnat hlavu. Ten zápas s Takumou Inuem mu absolutně nevyšel. Tady je taky potřeba dát kredit nejenom Takumovi, ale hlavně jejich otci, který dokáže vybrat skvělou strategii a připravit oba své syny k tomu, aby to prostě dokázali zvládnout. A ty tam máš ještě jednoho oblíbeného borce, Tsuboje? Tomoya Tsuboi, podle mě budoucí vládce této váhy po tom, co odejde Bam Rodriguez o váhu vejš, a Tsuboi je fakt jako velká hvězda, jeden z největších talentů toho japonského boxu, má za sebou teprve 3 souboje, ale v posledním totálně zdemoloval bývalýho šampiona Quadrase a tam mu nedal vůbec čuchnout, těžce ho mlátil a nakonec ho ukončil v 8. kole. Absolutně chladnokrevnej, chirurgicky přesný výkon. Tady tohohle kluka určitě sledujte. A jde vlastně s Pedro Guevarou, což ten v historii porazil Quadrase, ale taky je na konci kariéry, prohrál jenom s Casimerem, Kimurou, Terajim, Quadrasem a Rodriguezem, takže tady si myslím, že to bude zase vítězství před limitem v podání Tsuboje, který bude týhle váze opravdu vládnout dlouho. Jednoznačně. Tady jako absolutní souhlas. No, my ještě zmíníme, Lenka Poledníková se 10. dubna v sobotu utká s Arianou Tonello v Ferraře v Itálii o Ebu Pass. A můžeme jenom držet palce, protože by to byl skvělý úspěch mít evropskou šampionku, která stoupá. Necháme se překvapit. Lenka Poledníková je první česká profesionální šampionka a můžeme jenom říct, že čím víc takovýchhle zápasů pro českou scénu, tím líp. Těšíme se na to. Můžete si ji poslechnout teď s Martinem Prázdným ve speciálu, který jsme vydávali v neděli. A poslední zápas, o kterým se zmíníme, ale je vlastně první v tomto týdnu, protože už ve čtvrtek v noci v Kanadě boxuje Osli Iglesias o první velký plnohodnotný titul IBF Super Middle a proti němu bude stát Pavel Siljagin. Jako borec tvrdý Rus, který zatím nevytáhl z Ruska paty, ale je hodně nepříjemný. A myslím si, že to nebude mít úplně jednoduchý Iglesias, ale měl by si ten pás odníst. Hele, Siljagin byl fakt jako solidní amatér, boxoval taky poloprofi VSBčko, v amatérech porazil jména jako Šiškin, Nika, Knižák, Buaci, Kataev, takže opravdu zkušený borec. V profi zatím neprohrál, ale pro mě velkou výstrahou jeho remíza s Švedenkem, kde podle mě měl dokonce prohrát. A jak už dobře víme, tak Iglesias Švedenka smáznul v prvním kole. Takže myslím si, že uvidíme stejný průběh jako se Šiškinem a následně nějaký highlight knockout v podobě El Tornada. Věřím tomu, ale zase nepodceňuj, oni ty Rusové dokážou jako něco ustát a občas i překvapit, ale hrozně bych to Iglesiasovi přál, protože by měl plnohodnotný titul. No a uvidíme, zápasy s Billym, Shirazem, Canelem nejsou pak tak daleko, protože každý ten pás chce. Ale Osli Iglesias bude velký problém v této váze, jako velký problém. Hele, podle mě je to aktuálně jako nejlepší kubánský boxer, protože on fakt v sobě jako kloubí takovou tu technicky dokonalou kubánskou školu a tu ničivou sílu. On má na rozdíl od těch Kubánců opravdu knockoutový úder, který ti urazí hlavu. Takže za mě možná dost možná i nejlepší boxer té super střední váhy aktuálně. A jeho souboje tady jako je Lester Martinez, Billy, případně Canelo, ty by byly úplně fenomenální a není divu, že tady tíhle borci o něm nechcou ani slyšet, oni o něm nechcou ani mluvit. A taky bych řekl, že na té kartě se představí Artur Biarslanov, který půjde s Chimerem Espinozou, taky vycházející hvězdička, vlastně Rus, který dlouhodobě reprezentuje Kanadu a vlastně z 20 soubojů 16 KO, extrémně zajímavý borec, takže taky doporučuji zhlídnout tady tohohle frajera. Tak tohle byl Levej hák, epizoda 76. Probrali jsme úplně našlapaný týden a
příštím týdnu nás bude čekat Ring 18, protože Praha se těší v Lucerně a my se na to těšíme taky a odpadl bohužel zápas Morel versus Callum Smith, což měl být hlavní cíl příštího týdne, tak uvidíme, jak to nakombinujeme a jestli budeme dělat i nějaké review, ale pak o 2 týdny později se určitě uslyšíme. Tohle byl Levej hák, od mikrofonu se loučí Aleš Seifert. Martin Dědek. Stahujte, lajkujte, čtěte Sports Insider, podporujte nás na Patreonu a ahoj příští týden. Čau.